Čau lidi, tady je Michal, vítám vás u tohohle krátkého pozvánkového videa. Dneska máme pondělí 30.1, 10 hodin dopoledne a tohle pozvánkové video bude o tom, že tento pátek, což znamená kolikátýho 3. února bude zase livestream. Takže tady z nekoneční série, budeme tady doprocházet ty skiny, které jsme tady objevili v minulém díle. Tak jo. Čili doufám, že přijdete, ten livestream teda bude od... Kolika ty ho dáme, třeba od 3 hodin a... No, doufám, že přijdete, takže ještě jednou opakuju. Tento pátek, 3. února, od 3 hodin bude tady na mém kanále livestream. Odkaz na ten livestream budete mi tady v popisku tohohle videa. Tak jo. No, to pro tuhle tu pozvánku bude všechno. Doufám, že se s vámi na streamu uvidím. Budeme tady tady procházet skin, takže to se bude hodně odpočinkový, hodně pohodový. No, patří pokecáme, doufám, že vás tam bude co nejvíc a záznam zase klasicky bude, takže se musíte bavit, byste to náhodou nestihli, nebo jste nemohli v ten termín, takže bude zase záznam. Tak jo, čili to pro tuhle tu informačku bude všechno, takže doufám, že se teďka s váma v pátek uvidím a na streamu nebo někdy u dalšího videa. Ahoj!